Domácí masové speciality, oděvy, ale také předměty a ozdoby v skutku vánoční si mohli prohlédnout a zakoupit přítomní občané na předadventních trzích v Šilheřovicích. Nabízíme tady domácí výrobky, jak například jako je zabíjačka, klobásy a tak dále. Potom jsme oslovili ještě místní prodejce, kteří nabízejí další výrobky s vánoční tématikou. My jsme velice rádi, že lidé si udělali čas, přišli se podívat a trávíme společně tu předadventní dobu. Pořadatelé si také připravili zajímavý večerní program Módní přehlídku. Jako tahák večera jsme si připravili módní přehlídku, kde občané zhlédnou jak podzim roku 2015, tak zimu roku 2015. A rád bych poděkoval všem, ať nevynechám někoho, všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli na této velice nádherné akci. Šaty vám přezádí naše úžasné modelky. Ženy i muži představili módu pro letošní podzim, plesové šaty a také kolekci sportovního oblečení. Máme tady dokonce i domácí zákusky, poté tady připravila zahradnická škola nákup veškeré vánoční tematiky, máme tady oděvy, samozřejmě i nějaké čokolády a tak dále. A každé jedno popisné číslo domů je možno si vyzvednout kalendář na příští rok, takže neváhejte, nehrbte se všichni, ať se neušlapeme, ale postupně přistupte k výdejní sponku, aby se si vzali vyzvedný zajímavý kalendář na příští rok. Děkuji. Jsme velice příjemně překvapení zájmem místních občanů i občanů z blízkého okolí. Šilheřovic, Radana Doležilová.